Takže zdravím všechny streamery a streamáčky u dalšího dílu. Dneska budu mít vždycky tady ten pozor na streamech, když budu točit streamy někdy. A to je asi poslední stream, co točím. Chudák. Přesto, že musím nějaký bloky. To nahoru, protože tady je skyňa. Pojď sem. Já jsem našel jeskyni. No tak! Na čemu bráníte? Ne. Ty vago! Ježišmarja, to bude dneska stream! A už je to v prčicích, no. Teď jdu do té jeskyně, zabiju zemou a ty stvoření a jsem a mám po věcech, protože jsem se vzal oba dva kompáče. Počkej, kudy byl? Kudy jsem šel? No, tudy, jo, tady jsem musel někde. Já jdu sem nahoru spíš, protože... Ne, ty zombíky jsou nějaký silnější, pojďte sem, když mi jdi. Je zlé. Ne. Já si musím vykraftit prostě meč. Počkám, až jsem tady vyběrala. No to nemám nervy prostě. Já na to prostě nemám nervy. Tady vycraftím meč. A na ty šmejdy. Chci vidět tady nahoru. Takovej noob jsem. Jak se mám proti ním ubranit, když se na ně skoro žádný věci. Co s mečem je zabiju rychle. Jdeme vždycky dělat potíže. Vypadni! Ne, ty creeper! Ne! Malý zombík. Ty malý zombíky nesnášám.
už tam naposledy. Pokud se mi to znovu nepovede, tak... Kráso! Zabije mě... Zabiju mě dvakrát zombíci. Teda třikrát zombíci. To pál jsem přijel, že mám prděla zem, ale to je jedno. Vždycky mě to naštve. Já ho zmasakuju i s rukou toho malého zombíka. Mě fakt serete vy mobové zasraný, ty vole. Ne, já tady mám před texturu. Tady všechno mám, jde. Aha, musím to jít, nečím. Potřebuju. Jsem domů. Co mám zase chcípnu kvůli skeletonovi? Všechno? Konečně! Jsem zdrhnoulovaná. Toto vztahy to je vždycky, když jsem takhle třeba za kamerkou, ještě, jo, jsem za kamerkou nechtěl točit právě, jak jsem se stěhoval, tak to jsem právě nedotočil. Já jsem jít tam tudy. Takže já se zdrhnu to tohle, takže tady mám domeček, jo. Jsem psem pomalem tuhej. Všechno já dělazu. Co tam bylo? Co mi nám dalo? Ale rychle domů. Já se chcípnu. Já vám trošku posunu tu kameru. Hra! Co je nějaký jídlo? Stačí. Tak, tak jest teraz, my sobie nie kopać, że... Ty się zaraz szuj. No, tak się trochę nie da. Tak.
Teď si přehodím postel. To budu mít dole. No, 10 minut točíme, dneska vypadá to dneska na ten stream teda, hele. Nevím, ale mělo by to být na stream. Jinak jsem točil ten Minecraft příběh. Tak mi to přesně většinou 32 minut, takže jako na stream. Musím vypít ještě čistku. Já nevím, jak se krátí kolejnice. Musím, že podívat se krátí kolejnice, ne? Tady to se podívám. Tady není nikoli něco, co... Vztah kamena. To je hodně dobrý. Teda lidi, když budu mít ještě výkonnější počítač, tak budu točit na ten počítač, to je opravdu přesně, protože je ten počítač úplně starý. Ani v ani mi na ně nepůjde Fortnite, protože to musím stát vtapák tam do toho počítače. Písmo o lovu. F4 plus square. Kapesky, multilabel, multihrou. Tohle takhle musím zkoušet. Přepnout pohled. Přepnout pohled. Ta inverze, pak už musím všit. B, FB, zobrazit hitboxy, vyčistit chat, černou mezi pozvu, pauza při ztrátě za záměření, zobrazit tento seznam, modifikací, novou načistčanky, F3A, F, či N, čanku, čanku, čekaj, jako je tam čanky, normálně jsem si ji vzal, můžu opračit, na 16, ne, to jsme zase lehne, ne, když tady to vždycky udělám, tak se mi to lidi lehne. No. Good. On za 4 čas, to co všechny. No. Ajajaj, lidičky. To jsem nechtěl, musím to začít asi takhle. Vidíte, ty krovu, to je velký. To lidi vidíte. Tak jo. Už jsme ty úrovně železa, když jsme měli vejít.
To měla být kus ode mě jeskyně. Ako mohla být tak. Tady budu. Tady budou, tady, už to jsem hodně daleko. To půjde vidět, vidíte to? Snad jo, počkej. Vidíte to líp? Ne, nevidíte to líp, já taky ne. Ne, takhle ne. Popočit, padá mi. Ne. Vidíte? Vykreslím další kru. Další tři kumpáče se vykraftím. Šest krumpáčů se vykraftíme. Nevidím, krumpáči nikde nenašli. Krumpáči nikde nedojdou. Teď mám dost krumpů. Mám dost krumpáč, takže mám výhodu. No, takže když se tady půjdeme prokopat někde dolů k železům, tak to bude ale bomba. Bude bomba. A nebo aspoň někam k jeskyni. Ne. A já s čím jeskyni. Jakus od sebe jeskyni mám. Takže s čím zabít jeskyce. Taky neoslyšel jsi. Jasný. Šla jsem do skyní, počkejte. Pro žebříky a těch pravým si meč. To je hrozný. Proč jsem šel vůbec nahoru? Jo, protože žebříky. Button. No, šest žebříků. 19 minut, že se nám to vychází pěkně. Jsem chcípnovej, pozor na tě! Kde je skeletona? Kde je skeletona? Nikam rychleta! Čo, prdele! Co má po sebe? Blokována, cože? Co? Kde? Já mám domov! O, prdele! Ne! Já jsem šel nikoli tu. Do, prdele! Ne!
slyšel o svůj postel do prdele. Ne, zase to budu hledat znova. Do prdele. Vašku. Pak vůl. Proč si tam musel dávat tu? Ach jo, počkej. No, já mám tady vocečku s mužům, ale... Dneska to díky. Ne, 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 do prdele. Tady mě najdu svůj dům. Jo, mám tady, že mám, ne, do prdele. Kurva. Už tady odsaď. Jestli, že mám kus tady odsaď. Já nemám nic prostě. Nic. Já mám tady dům, díky. Už je to fakt. Ne, že mi to zničilo schody. Postýlko. Musím spát. Lidi, jen tak. Jsem myslel, že ten stream už ukončím. Jsem mrtvý znovu. Píši! Je tady na ně prostě moc monster. A já ty monster všechny nemám. Bouchni creeper, bouchni, prosím, zabij ho. Díky creeper. A zase malo. No a pojďte vy, že? No, přijdou na mě. Ty vole, kolik jde na ně do pr... Tak prostě takhle ubráním. Co to se vám zhodadím? Ah, do prdela, ah, kurva! A teď mě vyčudat! Vy dva proti mě! Tak to mě může zabít tam. To má taky málo HP. To je těžký! Místo toho, abych hledal železo, tak po mně půjdou monstra. Nevšímej si mě, prosím. Nevšímej si mě! Česnička, všechno. My se kryjete. Ne, Vičko, klid, Vičko, klid. Prostě umlatím, tam tak, umlatím. Jej, prostě umlatím. Lidi!
lidi. To bude těžký. 25 minut točím. Čuráku! Chcípnu! Pojď sem! Tak jsem chcípnul, znamená. Lidi, to já se jdu prostě přestěhovat! Tady nesnáším. Jenom, že se rozstěhne. Můžeme klompáče. Tak ať už nějaký krumpáč. Mám poslední tyčka, dělal se s ním, ne? Tady prostě nesnáším. To asi všechno beru. Já se lidi prostě budu stěhovat. Lidi, jsem čekal, že tam zůstanu. Celých několik dílů. Ale já jsem vlastně čekal, že se nám stejme. Jo, se stěhuju vlastně. Protože tady ty účast nesnáším, tady toho. Dobrý. Tak. Vezmu si nějaký kamen. Ne, to musím těžit celý doma! Tak k nasrání tohle, ty vole. Myslím, že jsem s těmi kamenem. Neptejte se, nepište mi do komentářů, prostě proč jsem se stěhovala to. Já řekla vám to na rovinu, protože tady to nesnáším. Co je to? To už půl hodiny točíme. Nic ti on neděláme, než prostě stěhujeme a stěhujeme. Tady nějaká jeskyně. Že by si tady ubytovala tady ty jeskyně. A tady je tady. A mohlo by být tady železo. No. S kybajom? Ustý, tak se zase přestěhujem. Taky mám tu, hej. Jsme daleko od toho baráku, co jsme byli anežkej. Už když jsem začínal, tohle tu tady tu, tady ten, tady ty díly, že jsem daleko od díla, když jsem byla, mohla tam být. Jo ne, mě se bavilo textury, a tam hodně skladat, tak ne, tam nejdu. A tamhle vidím prostě diamanty, jo? Ne, co tam je, co tam je, co tam je, co tam je? To
tam jsou diamanty. Lidi, tam byly diamanty, prostě, tam byly prostě diamanty. A. Co máš nějaký papky, ne? Co si udělám ty? Vajíčko a cukr. Cukr se ženu kde? Kde se seženu cukr? Lidi, 30 na minutu, to je dobrý. Je dobrý náhodou, jak točím 30 na minut. Jsem točím první stream, ale dlouhý stream. Cukr se ženu kde, ježišmarja. Kde se ženu cukr? Kde se ženu cukr? Cukr. Ten se získává v čeho, ten cukr? Z čeho se získává cukr? Já právě nevím. Mám žádný, mám dobrý, mám mladý, mám mladý. Už bude dlouhá výprava zase. Prasata, hala, vyžerem. Hala, tady je nějaké dobré hezky. No, ale jsem můžu vyber pár prasat. Jsem pár prasat, hala. Masíčko mi spadlo. Další masíčko mi spadlo. Jo, má za 5. To chci nejméně 10. Vesnice! Lidi, velký objev, našel jsem vesnici. To se ani nečekal tady v tom streamu. Já se objevil prostě lidi vesnici. A je tady... Co tady bude? Pokud tady bude, pokud tady bude hezký, tak se sem přestěhu. Tady bude. Jasně, že železo. Aké jídlo. Jablko a železo. Lidi. Mám konečně ironový chestplate. A já mám skoro jen plný inventář. Já bych se přestěhoval do nějakého velkého. Do nějakého velkého, nějakého takového. Co bych dělal právě. Tady bude nějaký hezký baráček. Aha, tady jsou nahoře baráčky ještě. Takyčky si mi bude hodit taky. Jsem štapice. Tam nějaký mas. A nějaká kůže si mi bude hodit. Krovo, ty jsi nějaká rychlá na mě. Dvě kůže. Ještě na kůže. Ještě dvě kůže. Ty posekávám prostě trávu. Pojď sem! Pojď mám kůži. Tři kůže, takže ještě jedna kůže. A mám plný inventář. Jdu na místě. Mám na boty, mám na boty. Mám na boty! Jsem se svůj tady v baráčku.
Ten baráček se mi strašně... Má taky trávu, tak vím. Už se toho tady se asi zabitýma. No, hora, mám brnění. Ano. Věš? Prdele. Čím je český inventář? Prej? Večer vyčistím. Kručila pisky na něco čánku. Zabrzy to na něco čánku. Čet. FD, jo. FD. Děkuji. A teď už zůstanu v té vesnici. Jo, nebo ne. Takže to je velký nález. Teď už mám teď na to. No, celý dobrý. Díky, že jsou dvě kovárny. Počkat, my jsme nedělali dvě kovárny. Jo, tady to, tady to jsem vlastně vybrala. Pardon. Ale já jsem se neuvěřitelně lek. Bez hledy vůbec vylejzat. Já mám čtyři... A já nemám žádný diamant, tak bych si... Víte, že tady to někdo směchám. Víte, že se to tam... Počkej, jsem nějaký noč. Tak se mohl vykraftit. Běž do prdele, creepé! Běž do... Pojď sem. Pojď sem, ti říkám! Ty...
Ale můžeš jít do prdele. To zabiješ mě. Já bych si vlastně mohl dělat matičku. Jmenu matičku. Co se díte, pane? No, já bych radši sázel. Sázejte, pane. Jaký jiný. Jste farmář. Pane rybáři, aha, vy nesázíte. Pane rybář? Pane farmáři, měl byste něco jít zasadit. Já už tam emeraldu. Emeraldy! Lidi, já mám prostě jeden emerald! Dostal emerald. Díky, pane farmáři. Můžu to s někým jít prodat, můžu to s někým jít vyměnit. Vyměňte to vy, knězi, se mnou. Aha. A vy? Šíbaři? Jo! Děkuju! Díky, pane! Šípám ti. Šípat si nějakého nevím, já šípe. Vidí, hele. Jste kdo, vy jste kdo, vy jste kdo? Ten farmář, vy jste kdo, někdo. To je ta brambora. Co dělá to bramboru? Co se mám, když mu dám tu bramboru? A tohle bramboru? Co ještě? Jeden emerald? No tak to bylo uzamo. Počkejte, prosím. Zvězdník. Pane farmáři. Pane rybáři, dáte mi jedno něco? 16 koulů. Mi dáte emeraldy, jo? Ideá kovarna. Počkej, tady bych měl někdo kus. Já bydlím tady tady u těch těch. Kovárna, tady bydlím a vy chcete 16 koulů. Počkej, jdem pace, tady mám pace. No to a teď nevím, který chtěl prosím ty kouly, to chtěl prosím asi kovář, ne 16. Ty jsi už 16, se šíkám. Nemám. Vy jste kdo, vy jste kdo, vy jste kdo?
Jo, vy jste chtěli to. Ty hele, vy jste to co? Vy jste zezný. Já mám tříkrát se co si koupím za 3 emeraldy. Co si koupím za 3 emeraldy, ale. Co byste, kdo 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 Tak jo. 47 minut lidi točíme. Ne, ne. 47 minut a já s kým, a já nevím, s kým mohu podobat. Hele, já s čím mohu to za... Za 3 za emeraldy mi dáte. Jo. Lidi, já jsem fakt dobrý v tom stínu. Najdu ještě k tomu vesnici. Jdu kvůli tomu ještě vesnici. Mám, máme ještě nějaký seno, mám, mám. Pšenici mám nějakou. Asi ne. Mám 12 chleba! Uhu, lidi! Co asi farm? Ne. 17. 17 chlebů. Lidi. Fuck. Já to tady taky hodím 5. Lidi, kecáte. Lidi, fakt kecáte. Lidi, vy kecáte prostě. Já dodělal. Já dělám pečená brambora, pečená brambora, pečená brambora, pečená brambora. Lidi, jde 49 minut. Dobře, já. 49 minut točíme. Vypadá to dneska na ten stream, ale... Stream Survival 2. Survival, no. Tak poslední. Kdo přišel ke mně? Kdo přišel ke mně? Neříkej, že se snívá. Tak čau, jdu se vyspat. Jej, jaká mít. Mám prostě... Železný... chestplate. A... Prostě... Tomu mám to. Prostě k tomu mám ještě kožený boty. A nejde mi vidět tělo. To je divný, já jsem záhadný, protože mě nejde vidět tělo. Akorát jenom ruka mi jde vidět. To je fakt záhadný, lidi. No. Fakt. Já myslím, že si něco nafarmíme. 50 minut točíme. Dobrý, výhodný. Tak, já bych jim tady... Tohle trhu si vemu. To je prý, tuhle trhu si vemu. Tohle se mu taky. Tohle se mu taky. No, teď tady celý rozkradu. A tady kradu. Tak, máme všechno. Hej, more.
Máme výbavu. Taková čora biznis. Já už mám i výbavu. Já se ještě vyjádřím, ještě něco vykrást z nějakého baráčku. Tohle jsem byl taky. Tam si ty skvěli, co mi budou fakt hodit. Ne, to vykážu prostě celý, hej, ty knihovny, myslím. Já musím zjistit, tak se krafí knihovny, ale vykrafím si knihovny. Já budu mít tu komplet vybarvaný baráček. To se budu taky, tak čau. A tady vykrávám prostě byty. No, hned to našla tam dosku. Si vykraftím na šlapnou desku. Mě pak ještě vykraftit kameny, ne? Mě vykraftit ještě kameny desky, bych tomu dala tu pec. Kočora by mě snad. Já se tady upravím. Teď to stačí. Tak jsme v pohodě, no. Kamera máš takovou dosku, jsem se nechtěl. Kamera máš takovou dosku, je tady váhová. Tady ty leči, ale jak si káno má šlapnou desku, počkej, ale tady platit to nedá, počkej, ale nedá vyplatit kamená na šlapná deska. Bude, není vlastně kamená. Ale, jak si platit vůbec to? Tady to má dvě železa. Dvě železa. Já si platím ještě jednu tu, platit ty dvě dřevěny. Tak, hotovo. Tak, hotovo. Barák ještě neplně nevybavený, ale to je jedno. A truhlu. Jsem si chtěl vlastně sem hodit takhle. Tak jsem tady to dal, to jídlo. Tady bych měl nepotřebný věci, tady bych si dal jídlo. Jídlo, tohle, všechny nástroje, co tu jsou, kdybych si tam dal. Takže jenom co si do té česky dám. Teď to tady zůstane. Tam už vlastně nic, pokud česky budou všechny plný. No tady ta česka je za chvilku plná, to je jedno. Znáčeš nějaký ty knížky. 55 minut a já se ani toho času nevšímám. Nakladu nějaký to, knížky. Nakladu knížky, ho. Tak. Máme věci. Jenom ještě zjistit, jak se kraftí knihovna.
Mám na to, dobrý, mám na to. Tak to lak. Tak jsem říkat knížek. Tak to tolik. Tři. Spíš jen a mám. Tři, mám tady třeba. Sedm knih mám, to je dobrý. Lidi. No, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Já si pravdím ještě. Na. Kecáte, úplně vybraný baráček. Tak jo. Úplně vybraný baráček, co bychom ještě mohli čmajznout? Můžeme ještě čmajznout nějakého baráčku. To je vykradený tady to je. No, že ty jsme nebudou hodit, tak to je. Co bychom ještě mohli čmajznout z nějakého baráčku? Teď má travu! Co? Ne. Vlastně, to by se nehodilo. Ale to se nebude hodit, ale ty by se nebude hodit. Co bude tady v tom baráčku? Co bude tady v tom baráčku? To nebudu potřebovat. Takže se v tom baráčku dělá menší místečko. 57 minut, musíme dát to přesně hodinu. Mám tady. Ne, nechci meč. Takové místečko tady. Tak. Proto. Co je tady v tom? Třeba, kdybych to čemu z toho? No, pojď teda. Asi čmajznu, no, tak to je tady asi všechno čmajznu prostě. Já čeho čmajznu, já taková čora business. Tady všechno, co se mi líbí, tak to čmajznu. 18 slebů, ne? Ještě moču majzno. Ale, si beru, čau. To si beru. Žepu, to si beru, dejte mi! Ne, ono je tady vič. Mady in vič. Ale... Aha, tak máme všechno. 59 minut točíme. Dobrý. Takže tedy, počkej, já už tady to dodělám. Tohle si položím takhle, kam bych se to položil sem? Kdybych se to sem položil. 52 minut, ho. Přesně, hodinu chci točit prostě. Tak, hodinu. Hodinu točíme, ježišmarja, to budu mít možná, že na 2 hodiny ten stream. 2 hodiny mají stream, že by byl. 10:27 točím, je hodina. O, jaká krása, co? Kdyby se sem vešlo, ne? Co jsem jasný, že se sem vejde ještě tohle. Hmm.
jako pěkně jsem se to tam zdobil. Nekecej. Neke. Tak. Vody. Tak, to, tady to můžu, ne, to tam se vlastně. Tak, hotovo. Tak, úplně máme zavřeno. Simenka, tak se hodíme to, jestli tam je nějaké nepotřebné věci. Tak. Máme menší upravený dům. Ale úplně upravený. Úplně upravený, však. Šimon je tady jiný, ne? Já se vyspat. A ty mě bolí sadek z toho, jak streamu už hodinu. A hodinu sedím u počítače. Fakt divný. A moje paměť asi je tak honí velká, že se mi to vyjde až na hodinu, ale čímu hodinu a půl budem točit prostě. A to, jak jsem si tady udělal pěkně. Nějaký meče a tohle. Tak já prostě tak vyfarmal jsem za kamerou. Zapal, to má vykradený chudá. Farmář. Knihovník to má opět celý vykradený. Chudák knihovník to má opět vykradený. Jaký baráček bychom mohli ještě vykrást? Napadá. Ale možná, že tady bychom ještě... A to divu, že jsem našel takovou hezkou vesnici. Já chci vyskat ještě nějaký baráče. Chci ještě to dělat nějaký vykrát nějaký baráček, no. Mě to baví takhle. Můžu, to je v tom baráčku, můžu ještě něco být, no to je v tom baráčku, můžu něco být. Vy jste kdo? Pánové. Jste kdo? Pánové. Kde je to pana farmáci? Hele, nesmím se dát něco už nic vykrástalo. Počkej, na jakých baráčkách můžu být, že všichni to můžu vykrást. Žebříky můžu vykrást, to je dobrý. Tu mě jsme nějaký žebříky do... Jeskyně! Uhoříš, kam? Uhoříš! Ty, kam to teď děláš, rondy, prostě. Aha. No ne, jeden šíp v ruce. Další dřepa, hele, dřepa! To se mi bude hodně hodit, tady to všechno. Teď se mi všechno bude hodit. Aha. Mám dost jídla. Spam. To jsme dost jídla. Spokojil jsem se nějaký dně. Mám takhle. Nějaký. Další dřepa. I kokso. Jsem tě tady vědí cepy. To jsou tka na střílí tohle. Mám dost na chleby. Teď mám dost na chleby. Tak mám taky dost. Ale nebo jsem se na ten cukr. Cukr se ženu kde?
jídlo, přijde jenom chleba. Osm chlebů. Lávičku bych si mohl vykraftit. No tak jistě, tak se kraftí to. Čím děláš to, tě teda kraftí, jen by někdo mělo být. Mě by všechno. Tak není dělat stran. Ne, to není, já chci to vykraftit, tak já si vidím, jak se to kraftí, jako. Tak už na těhle tvary. A ty mě bolí zadek. Hodinu 6 točíme. Ty začtáme. Na compoundra. To kluku položím. Aaaa, nebo noha. Jak se to jmenuje na tyhle tvarle? Jak se to jmenuje na ty rychlosti? Jak se to jmenuje? Jak se to jmenuje na ten redstone? Lidi, kolik se skla vykraftit. No? To kravičky, jdu za kravičkama, no. Jdu si pro toto. Jdu si pro do kůži. Pro nějaký maso spíš pod. Ne, nitrolina, ne. Já tam běžím železo. Železo? Železo, more. Jsi železo. Tak to si jdu pro bloky. Já našel velkou trhlinu. Já našel prostě velkou trhlinu. Bloky, jdeme bloky, kamen, beru kamen, jsi pro železo. To je poprvé, co jsem našel trhlinové sta streamu. Oh yes, takhle prostě jdu, takhle. Počkej, pak jdu takhle tady tím směrem. Tě už nějakou velkou díru jsem myslel, že to je jeskyně, prostě takhle se kouknu, prostě to. Tak jdu na spadnutý vody, pojď spadnutý vody. Já jsem chcípnul. Já jsem chcípnul takhle z velký výšky. Jsem se prostě natrfil do vody, hele. Já jdu za to trhli, no. Myslím, že nemůžu se nevrátit, možná jo. A hodně vidět. Teď se tam trefím. Zase ne. A trefil jsem se tam. Já se prostě do vody nebudím trefit, lidi. A totální lagy mám. Já se už nikdy nevrátím prostě. Tak dobrý, jak jsem se stěhoval tam odsaď, že to? Napadu do vody, pojď! Jdu si pro železo. Lidi, jdu si pro železo.
Vyhrazu, že asi srandu. Vrátím se v pohodě se dvěma železama. Tak to má železný noc. Na vodu. Mám dneska štěstí. Mám štěstí lidi dneska na streamu. Hodně velký štěstí. Ty krásu. Takový železo, mám na full iron brinko. Pak můžu hledat diamanty, já jsem kompletně tak. Diamanty na enchanting table. Po enchantování, ale jsem komplet a můžu tady to celý končit. A tady budem prostě... Hlavně dlouho, tady nějaký série. Tam ještě nějaký železo, jo, najdu pěkný. Kruhu takovýho železa tady. Železa má. Tak, 13, je hodinu 13, točím, ano. Tak to přeskočím, dnes jsem mála další železo. Nějaký dobrý železo, ne? Musí být hodně bohatý někdo. Další železo, děláš si srandu. Lidičky. To budu mít sás také železo. Tady železo. Za chvilku stají železo. Další železo. To železo dneska nějak nacházím. A jdem dál. A tady už ho najdu. 46 železa mám. Tady by. To půlka, nevím kolik je. A taky nějaký radši tohle. A já se vrátím asi v noci. To asi nafarmíme. Nebudu mít dost. Mám ještě dost. A tady nahoru. Já se tady akorát vracím, než to krásno, mám jeho hápeček, to je jedno. Co musíš? Nebo ty jsi dočistila? Ne. Jo, vodu jsem dala. Co? Dala jsem vodu a...
Já jsem dala lovu. Tak. Aha, mamo. Už tam ještě je železo. Tak má sklené. Se vyspím. Lidi kecáte, já našel kolik železa. Železa, no. Příklady. Kastím kaloty. To mám na full prostě. Počkám, až se mi to dodělá. Všechno, tak ten rybitel tím helmu. No helmu bych si měl vykračit ještě na helmu a boty ty mám. Takže jsem full iron lidi. Full iron jsem. Jsem počet, ať si mi vypeče všechno. Takže tady ty věci už mi nebudou potřební. Tady to všechno, to kameny. Chodím tady do té truhly, protože nebudu potřebovat. Nikdy to i použiju. To jsou věci, které nebudu používat. Tohle budu. Tohle taky. Tohle taky. Tohle. Všechno ty věci, co jsou tady to. Tohle taky, tohle taky. A tady to věci, všechny věci, co jsou tohle to. A to si nebudu moc používat, protože vlastně nějaký stringy. Tady hodím ty věci, co budu potřebovat. Kolik mám? 8. 8. Tak já tady to si ještě vemu. Nějaký stringy, protože jsem chtěl iron. Creeper, vypadni, vypadni! Ne, můj barák. Takže mám ještě jednu tady tu našlapnou desku. Desku taky už to jde. To je dobrý, že všechno mám ještě. Skla mám dost. No na nějaký ty stringy bych mohl mít na luk. Lidi, hodinu 20 točíme, takže bych to vyšlo na 2 hodiny možná. Nějaký ty stringy, černý ovce ty nechci. Už udělat černo. Kdybych si udělal shadow postel. Nebo černo. No tady to není shadow. Já jsem obětný, abych neměl vždycky tu klasickou postel, takže už jsem mohl nejdi shadow postel, nejdi ještě ale šípy. Šípu mám dost, to je jasný. Ale nemám strále, nemám luky, luk nemám, luk prostě nemám, luk. Luk mi chybí. Byl už ty dneska vůbec. Mm-hmm. No vidět, oh, další šedovce, další šedovce. Yes, yes, yes. Další šedovce. To, co mě hitlo? Co mě hitlo?
Co dělá lidi, mě tady furt hodí, chodí babička. Jdu to šedou ovce, šedou postel. Babička se mi budou hodit. Babička se mi budou hodit. Červený barvo, tohle by se mi hodilo na červený barvo. Chci ještě jednu shadow. Tak já se už nikdo nenajdu, co? Do ovci. Aha, čili ovce. No jo, no jo. Tak mi chodí daleko od vesnice. Se ztratím, já jsem bez železa. Ještě jedna shadow ovce. Tam vidím Endermana. Kokos. Počítá pomalu. Jednu žerou ovci, prosím. Ještě jednu žerou ovci, prosím. Pane. Prosím. Lidi, pomozte mi najít šedou ovci. Osel to nechci, takže já se půjdu domů. Jsem úplně hlad. Lidi, pište mi do komentářů a zkouknete tady ten díl. Když tady ten stream a zkouknete, tak mi napište do komentářů, co budete mít dneska k obědu. Ale budu to dělat asi trošku dlouho. To je prvně co s tím úplně stream, hodina. Úplně hodinový stream poprvý. Stream tak poprvý. Tak, já jdu domů. Jsem šel jenom vyšedé vlny, to je jedno. Tak kolik? A už máme vypečeno. Tady to hodně do bordelu. Tady nebudu používat, tady to. A tohle budu ještě používat. Jsem full, tady to teď nebudu používat. Si nechám na... To si nechám na... příští díl? Říkám prostě na příští díl. Jsem full iron prostě. Tak teda najíme se. A ty pro... No. Ty krás, byl docela hladý. Jsem najedenej. Uhlí mám, jak to uhlí mám ještě málo? Já musím natěžit nějaký uhlí, lidi. Ty uhlí musím natěžit. Jo, kyblík bych si vlastně mohl vykratit. Kyblík.
bych, kdybych padala. Belí. Belí klávy. Belí vody. Tomu vodu. A to teď trhliny. Tak se mi to povede hodit jako úplně co nejlíp. Přespanáš a berš vodu. Tak nic, tak tam půjdu znova, no. Ne, ne. Vy kecáte. Já vlastně, já půjdu do probradníko. Počkej, jsem nějaký kamení, jak se mohou vzít. Kamení, ty bloky. Nějaký lagy trošku. Jedna prasko. Pracka, nelaguj se. Teď vím, že já mám takhle stěna, ale se mi to laguje. Tak, to je asi tak, to je, tady toho moc prostě. Vždycky bude lagovat. Ne, nelaguj se, prosím. Mě mi to pade na stůl. Mám toho železa ještě dost lidí. Já musím to co udělat. Nemčit si lenej mapy na trojku. Na trojku si tam musím. Na tři si to dám. Šivku počkáme, no, až mi to trošku jako seká. Taky spadlo velké výšky, a takže jsem to neměla sekat. A už jen proč jsem to sekala, protože jsem měla jiné mapu úrovně 4. Už se mi to neseká. Už se mi to, ty krávo, to je rychlý. Kdy mi tady je FPS? Ty krávo, 100 FPS. Aaaa, pardon, dobrý. Yes. No, to nemám, to nemám, ale čo zpět mám? Čo zpět, já pojď sem. Čeho málo uhlí, že si to uhlí. Kdy jsem udělal kde? Jsem udělal uhlí. Já mám prostě asi šel, asi to tady kvůli uhlí. Jo, tady jsem, tady uhlí. Jdu pro uhlí. A to jsem vlastně vyšel.
Jdu do vesnice. Tak. Rychle vrátíme domů. Domů. Spíme se, počkejte, že... Velí kvůli ty nebudu potřebovat. Ty chvíli vyspíme se. Víme se tak, že pro dnešní stream by to bylo dnes... Počkej, pro dnešní stream by to ještě nebylo vše. Počkat chvilku. Já bych šla šajt. Myslím si, že pro dnešní stream to bude dneska vše. Chceš najít palouky. No, nemůžu najít žádný pavouky prostě. Co tu robíš, kokot, ty vole? Může nám tu topse tam, utop se tam. Utop se tam, může nám tam, utop se tam! Nejde. Já jsem tě ještě měl taky ty pavouky. Napište mi do komentářů, jestli má někdo rád pavouky, nebo černá ovce. Má rád pavouky, tak napíše, mám rád pavouky, a kdo ne, tak nemám, ne, a napíše, ne, mám rád pavouky, nemám rád. Nějaké pavouky. Vždycky bývají v lese pavouci, ne? Pavouci, pojďte domů. Ty kráso, tam ten první děl jsem mohl tady taky natočit. Ale jedno. Pavouky budeme dělat v příštím díle. Tady to mám teda hodně rozdělený teda. V příštím díle budeme hledat pavouky, teda no. Já potřebuji 3 stringy. 3 stringy. Ty budeš uto... A vedle, víčko, vedle, pojď sem, ty svině. A do prdele. Jenom slowness. Kdyby ta svině dala slowness. Pavouček, pavoučku, pojď sem. Pavouček, hurá, pavouček je první, pavouček. Pastringy? Jdu smrkva tady. Beru mrkev domů. Jdu smrkva, to jsem si našel. No, je naše dal prdel. Běž do prdela, víčko. Běž do prdela. Pičino. Třepu, tak si vysadím domů, dřepu, vemu si rychle dřepu. Dřepu, au, do prdela. Kurva, mě to je do prdele. Pomoc. Tak já chcípnu. Chcípnu, já prostě chcípnu. Jo, našel jsem prvního pavouka. Což ty si mi? Bylo to asi pro tamhle 2 hodiny lidi. To prostě nevygeneruje všechno. No, vygeneruj se všechno. Vygeneruj se. Sim, vygeneruj se. Tučku nebo tak, co? Pojď se, Lučko.
Jančko, pojď sem, ty svině. Pojď sem. Pojď sem. Sem blíž. Já, ona má stát malo hápeček. Podělej. Já jsem musel schodit skoro zničit jedno sklo. Další věčka, ahoj, věčko, ahoj. Joj. Ještě na balo, kolik na krytám, ještě na balo. I'm dead. Ne, naženám to. No, je to tím zombíka. Jenže... Že jde po domů? To je skončilo, už mi to skončilo, yes. Teď jsi měl černou zepu. Prosím, vygeneruj se mi na full, prostě full HP potřebuju mít. Mám jenom dva stringy, ale šípy mám, tak to je velmi divné, to je hodně dobrá logika, takže tedy pro dnešní stream by to bylo zatím vše. Zatím. Čahoj.